Jak Trautenberg topil krakonošovým bukem To za jednou rozkopal nějaký neřád pod Černou horou ty nejhezčí prašivky. Muchomůrky, nohy vyvrácené, kropenaté kloboučky po trávě a kuřátkům ťáplaš šmajdavá noha rovnou doprostřed hnízda. Krakonoš se dopálil jako kovářská výheň. Neže by nepřál lidem trochu těch hub nebo klestí, ale kopat do něčeho, co zrovna není k užitku, co roste jen pro tu pěknost a potěšení oka, to si koleduje o trest. Zlost v Krakonošovi bublala, mračil se jak bouřkové nebe, ale přece jen si nejdřív klekl a hleděl napravit tu spoušť. Narovnal mu chomůrka nohy, potřel jí trocelovou mastí a nasadil na ně kloboučky, kuřátkům načechral hnízdo a pokropil její vnitřní rosou, poprosil klikatou zmí, co se vyhřívala na kameným plácku, aby to tady ohlídala, že jde pustit dolů psí počasí. Měl to v kotli pěkně narychtovaný, maštal s větrnými koňmi, jeskyní s mlhou jako smetana a ve skalní sípce kroupy od těch nejmenších jako hrášky až po holubí vejce. Já vám dám ničit mě na horách krásu, Křikl a ozvěna, celá radostná, že přijde ke slovu, se rozburácela do všech stran. Krakonož pustil větrný koně, vyrazili s divokým hukotem, že se stromy ohýbali, vytáhl z jeskyně náruč mlhy, zesípky hrst míchaných krup a už se čerti ženili. Tou dobou Trautenberg vyložený z okna, klobouk do čela, aby ho sluníčko nepíchalo do očí, komandoval čelátku, že ti chudáci nevěděli, co dřív popadnout a kam se vrtnout. Kuba s hajným řežou dříví a Trautenberg, kůže líný, už mělo být naštípaný. Anči zas odprádla honí do kuchyně, prej, za chvilku je poledne a plotna studená. Anče chtěla odseknout, že milost pán má na bradě ještě masný od ale vítr jí slova jako rorý smouchu, rozfoukl piliny do žlutého kužele, a roztočil ho jako káču a ují! Podebral Trautenberkovi klobouk a honí ho po dvoře. Můj parádní klobouk, chyťte ho! huláká Trautenberg, ale v tom mu vlítne do krku chuchvalec mlhy a vmáčkne tam zpátky dlouhý sakrament. A už mlha zavalila dvůr, už se v ní motají jako tumpachoví, Hajný brkl o špalek, Anče o Kubu a Kuba div, že neporazil necky, jen milost pánů v klobouk nikde a kdo by ho taky v tým lze merčil? A zase. Ují, ují, ženou se zpátky větrný koně. Mlha jim skočila na hřbet a tradá z kopce dolů. Do kopce nahoru, přes louky a přes lesy. Ani si nestačili vydechnout a už to bubnuje do střechy. Rachotí po zápraží. Manko, te kroupy, věkla Anče. Kubíčku, schovej se, ať nenastydneš. A co můj klobouk? vříská Trautenberg, jenomže jak se nadechl na to sknutí, spolkl mlhu. Byla z jeskyně jako rampouch a syrová jako čerstvý brambor. Rozkýchal se, že se ozvěna nestačila radovat a roznášela to hepčí, hepčí grýchorám i k Harachovu. Anče, Kubo, všichni jsem, umírám, zasípil Trautenberg a svalil se do postele. Inu nastydne a chudák se za něj potí. Anče nestačila lítat. Podbělový čaj, med, šálu a ovčí kožich před duchnu. A za každým slovem dvakrát hebčí a jeden sakrament. Kubo, přilož! Milost pane, vždy je tu jak v turecký lázní, špitá Kuba. Už z něho jen teče. Him laudon, donr, vetr, krucaj, element, povídám, přilož, já se musím potit. A do toho hajný z pár kousky dříví. Líběj odpustit, milost pane, ale v kůlně už není ani polínko. Cože? Takhle se o mě staráte, čelát kolína? Jak se mám potit, když je tu zima jako na vydrholci? Ale já vám ukážu. Ještě, že se mu spustila rýma proudem, jináč by tomu hromodbití konce nebylo. Ale teď se zas dopálil Kuba. Od slunka do slunka lítá ze stodoly na louku, z louky na pole a mezi tím do lesa a Trautenberg mu bude nadávat lenochů. Strčil poslední polínko do kamen, práskl dvířky, až to zařinčelo a už už by řekl pánovi svý, rovnou od plic, kdyby se na něho Anče tak pěkně nepodívala. To by jeden nevěřil, jak takový podívání vyžene z člověka zlost a na jazyk mu posadí slova jak medový perníčky. Tak Kuba ten pohled oplatil a řekl jen, aby si zas tak docela nezadal, kdo pak může za to, že v létě mrzne? A to nahrál Trautenberkovi do noty. Posadil se na posteli a řečnil jako skazatelný. Krakonoš, v tom má prsty ten starý prašivka. On si nahoře drží sluníčko a my tady můžeme zmrznout. Kubo, hajnej, běžte do Krakonošova a poraste pořádný buk. Když on na mě s psím počasím, zatopím si já jeho bukem. Milost, pane, co pak nemáte dost ve svým? Anče je duše spravedlivá a taky má strach o Kubíčka. Mohl by se nastydnout, zabloudit v mlze a co hlavního, rozhněvat krakonoše. Svatá pravda, přizvukuje hajný. Porazíme ve vašem, s krakonošem nejsou žerty. Už jsem řekl, holáká Trautenberg, až duchna nadskakuje i s ovčím kožichem. Zapsí počasí krakonošu v buk, už ať vás tu nevidím. Inu, pán poroučí, poddaný poslouchá. Anče vnutila Kubíčkovi přes kazajku vlňák, hajný se posilnil kápkou, byla proti všem nemocem, Ušknutí i černým myšlenkám z devatera kvítí o svatojánské noci trhaného a vzali trakař, sekiry a pilu a šli. Šli jako když je za vlasy táhne a zakazajky drží, ale přece jen došli do Krakonošova. Sluníčko už zase svítilo, větrní koně se vrátili do maštale a v korunách buků zpívali ptáci o Tohle si snad nemůžem vzít na svědomí, vzdychal hajný. Takový krásný stromy, mladý, celý život mají před sebou. Svědomí nechte na pánovi, vrčel Kuba. Měl stek, protože mu kvůli pánově vymyšlenosti stojí práce a stydne kyselo. Pán poroučí, pán ať si to se svědomím srovná. Který vezmem? Snadno se ptá, hůř odpovídá. Jak vybrat z té rovné řady, když je jeden jako druhý a nad každým se srdce svírá lítostí? Nakonec si řekli, že vezmou ten krajní, aspoň to nebude tolik být do očí, a slíbili si, že hned zítra vysadí na tom místě nejpěknější bouček, který najdou v milostpánově revíru. Přiložili pilu a řezali jako o závod, aby to už měli z krku. Pila naříkala a skučela, jak se jí nechtělo do živého dřeva, a Hajný se co chvíli ohlédl, jestli je nemerčí krakonošova strážná sojka, nebo dokonce sám krakonoš konečně dořezali, v kmeni zapraštělo a už se Buk tiše pokládá do voňavé lesní trávy. Odpust nám toho kamaráde, pohladil hajný Bukový kmen a Kuba zase zavrčil, že takhle tu budou do večera. Ale byl taky na měko a nejraději by se neviděl. Osekali větve, svázali do otepí a začali řezat kmen na polena. Bouchalo to, skřípalo, hvízdalo na celý les. Div divoucí. Jindy krakonož slyší, když na druhém konci hor veverka rozlouskne oříšek, když ptačí mládě zapípá v hnízdě a teď nic. Divné jim to bylo, ale mlčeli. Ono je lepší radši čerta nepřivolávat. Strach jim však seděl za krkem a poháněl jako voska koně. A tak, než se sluníčko překutálelo z jednoho vršku na druhý, byla polena na trakaři. Otep na zádech a Kuba se už chystal plivnout do dlaní, aby se mu cestou dolů trakař nesmekal. Když tu před nimi krakonoš v plné parádě. Hajnému leknutím sila otep a Kuba s tou slinou spolkl i pozdravení. Je, je jemnost, pane krakonoši, líbě ji odpustit, koktá hajný a ruka mu sama od sebe šmátrá po kapse, kde má flaštičku s kápkou. Potřeboval by spláchnout to leknutí, Jenže v takovéhle chvíli se to nesluší a ani by si netroufl. Kuba si dodal kuráže. My za to nemůžeme, to milost, pán, prej, když jste na něj poslal psí počasí, tak on se ohřeje vaším bukem. Až se sám diví, kde se v něm nabrala ta smělost, asi ze zlosti, ona, zlost, když je na pravém místě a v pravou chvíli, bývá někdy i k něčemu dobrá. Ale krakonoš se usmívá a povídá, povídá jako když medu nabírá či másla ukrajuje. Tak, tak, potřeboval jsem trochu vyvětrat větrné spřežení a podívat se, jestli se mi mlha nesráží a kroupy nečernají. A o trochu dříví, háj stejně potřebuje prořezat. Hajného, eh, nesnad, že by se chtěl krakonošovi zavděčit, ale že byl duše spravedlivá, Jazyk zrovna zasvrběl s prominutím, jaký pak prořezávání, vždyť tu není přebytečná větvička, takový pořádek nemá v háji ani hrabě harach a taky, že hned na zítří vysadí s Kubou ten nejpěknější bouček, aby řada zase byla úplná. Ale než si to v hlavě sesumíroval, ono s krakonošem se nemůže vykládat jako s tetkou na návsi, krakonoš cvrnkl holý oklobouk a Nebudu vás zdržovat, pozdravení Trautenberkovi, ať se při mým buku pěkně vypotí. A jako by ho vítr odnesl. Co tomu říkáš, Kubo? Nemůže se hajný spamatovat. Neříkám nic, ale brzy se to dozvíme. Kuba darmo nejídal kyselo, aby si nevšiml, že se krakonoš usmíval hlavně pod fousy a že ten buk Trautenberkovi jen tak nedaruje a už se těšil, jaká to bude mela. Doma zatím běhala Anče z kuchyně do pánova pokoje, od plotny k posteli. Hned čaj kvůli pocení, hned slaninu, aby neškrábalo v krku. Jednou je čaj vařící, po druhé jako led, slanina málo prorostlá a kde pak je k ní česnek. Epsi! <třík> Přikládej, jak pak se mám potit? Už nemám ani polínko, odsekne Anče a zapomene přidat milost pána. Protože pořád myslí na Kubíčka, jestli neprofoukl nebo na něj, nedej pámbu, nepadl ten buk. Ono, porazit strom není jen tak a Hajnej už má breptavý ruce. A Trautenberg už za zláteří, kdeže se courají, čelátka líná, on jim ukáže nechat pána mrznout. A za každým slovem jedno hepčí a jeden sakrament. Anče už si na ty křiky zvykla, už jí ani nejdou jedním uchem tam, druhým ven. Spíš jenom jako když bzučí moucha. A teď ani to bzučení neslyší, jak si může oči vykoukat, až konečně už jdou. Milost pán, nemilost pán, Anče letí z pokoje, zavřít dveře, donr vetr, křičí za ní Trautenberg, ale co dveře, hlavně, že Kubíček se vrací živ a zdráv. Že už jdete, už jsem myslela, že se vám něco stalo a milost pán vyvádí, jako by měl do večera zmrznout. Však až ti budeme povídat, Hajný se jen třese, aby vypověděl, co je potkalo, ale Kuba nařečí, že je čas, Hajný podávejte, já budu štípat, protože za chvilku bych už hlady sekiru nezved. Chudáci, viděsí se Anče, vždyť vy jste od rána nejedli a běží přidat do kysela pár vajec, však si to dneska všichni zaslouží. Naštípali a spěchají k milost pánovi. Vy jste snad pro ten buk byli až u krakonoše. Trautenberg už jen sípe, protože co je krku platná prorostlá slanina, když se pusa na chvíli nezastaví. Ani ne tak my u krakonoše. Kuba skládá polínka vedle kamen, pomalu, pěkně do hraničky, aby milost pána napínal. Jako spíš krakonoš u nás. Cože? Trautenberkovi se leknutím zastavila rýma. Kuba nic, Štípe zavírákem loučky, protože v kamnech už je jen pár oharků a od těch by polínka nechytla. A, a co? Třese se Trautenberg z Z tebe, aby to heverem páčil. Kuba počkal, až loučky vzplanou veselým ohníčkem, přiložil na ně křížem dvě polena, uložil zavírák do kapsy a pak, jako by si zrovna vzpomněl. Jo, vzkazuje vám pěkné pozdravení a že se máte vypotit. Trautenberg nevěří svým uším. Vy jste s ním mluvili? mluvili, prosím pěkně. Teda on mluvil spíš s námi, breptá hajný, protože mu pořád nejde z hlavy to s tím prořezáváním. Jaké pak je to prořezávání? Porazit Buk na kraji řady. A to už se Trautenberg dopálil. Im laudon, vetr, dozvím se, co říkal? Kuba ví, že když milost pán přidá k hym laudonu ještě donr vetr, přestávají žerty. Tak řekne, jako by neuměl do pěti počítat. Jen o tom pocení a taky, že kvůli jednomu buku neubude. Trautenberg najednou jako by neseděl na posteli, ale na knížecím trůně. Vypne se, vystrčí tři brady, vypadá jako žába, když se chystá kuňkat a spustí. Co jsem říkal? Krakonoš má špatný svědomí. Bodejď ne! Za to psí počasí by měl dát dřeva na dvě fúry a ne jeden umrněný buk. S dovolením, milost pane, to, to zase ne, troufne si odporovat hajný. Vždyť jsme to sotva uvezli a ještě bude roští na zátop. Než se Trautenberg stačil rozmyslet, jak potrestá hajného za tu opovážlivost, strčila do dveří hlavu Anče. Kubíčku, hajnej,

Anče zavřela a ještě se o ně opřela, aby nebyl průvan. A okno! <těk> <těk> Hajný pro jistotu zavřel i okenici, ale Trautenberg kýchá a sakruje a Kuba láduje do kamen, když v tom rána jako by sněžka vylítla do povětří a rachot jako by padala do obřího dolu. Okno vylítlo i z okenicí, ale v pokoji je přesto tmatmoucí a když se rozetmělo, Mankote, vykřikla Anče, kubíčku si celý? Kubíček celý byl. Za to z je hromada kachlů. Saze létají v povětří jako roje divokých včel. Jeden roj práce Trautenberkovi nanos, až se rýma zakuckala a začala ještě víc prskat. Mankote, vykřikla ještě jednou Anče, když se z hromady kachlů začala vznášet buková polena vyletěla oknem a jako hejno hus zamířila do Krakonošova. Zvedla se i otep klestí, co jí hajný zhodil do kouta a než mohla Anče po třetí zamankotovat, stojí uprostřed sednice Krakonoš, čelo jako bouřkový mrak a s očí mu šlehají klikaté blesky. Vstávej, Trautenberku! Trautenberg vylezl spod teřiny, kam se zahrabal při tom dopuštění a zle se na Krakonoše obořil. Takovou škodu mi děláš? To si soused? Jak já k tomu přijdu? A jak já k tomu přijdu, aby sporážel Bůh v mém revíru? Nemáš dost svýho dříví? Já za nic nemůžu, to Kuba a Hajnej. A ty jsi jim to neporučil? Tak aby zvěděl. Tuhle spoušť uklidíš vlastníma rukama. Aspoň se pořádně zapotíš. A vy, Obrátil se na čelátku, která tu stála jako solné sloupy, ne abyste mu pomáhali, ale s tím boučkem, usmál se na Kubu a Hajného, si už nedělejte starosti. A byl ten tam. Trautenberg se pak celý týden potil, než z hromady kachlů dal zase do hromady kamna a Kuba se jen uculoval. Patří mu to. Jen Anče, neže by chtěla milost pána šetřit, Vyprala záclony a postelové povlečení, protože pustit mužskýho k takovýhle práci, to je lepší udělat rovnou sám. A tohle věděl i Krakonoš, protože když Anče pověsila prádlo na šňůry, nechal svítit slunce jako o největším svátku a pofukovat ten nejtenší větříček, co měl ve větrný maštali. A když pak Anče to prádlo voňavé a vybělené sbírala, přiběhl hajný oči na vrch hlavy, že prý zázrak. Ten Bůh, co ho podle milost pánova poručení porazili, stojí na svém místě živý a zdravý, jako by o něj pila ani neškrábla. A tak si všichni oddechli, protože ono je dobře vědět, že je na světě nějaká spravedlnost. A když si někdo myslí, že pro něho neplatí, dostane pán nepán pořádně za vyučenou.